Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tentokrát to bude za druhý týden miminka, tedy naší Elišky. Eliška spí vedle, usnula mi u kojení v obýváku, takže teďka hlídá, takže já to natočím dneska bez ní. A jenom tak nějak, co se tenhle týden dělo, tak nějak pořád se zžíváme. Hledáme si takový v uvozovkách jako režim, i když to je takový režim, nerežim s tím miminkem, protože nemyslím si, že je dobrý, aby to dítě nějaký režim mělo, protože je prostě maličký na to, nemá z toho vůbec rozum, že jo. Takže spíše jakoby to nějak jako se zžíváme, jinak malá je hrozně hodná. Umí se teda ozvat jako o jídlo, anebo když se něco nelíbí, ale jinak jakoby jednou se v noci budí na kojení a to je všechno, jinak je fakt říkám strašně, strašně hodná. A teď zrovna začíná křičet, takže doufám, že jí taťka vypadá to nadějně, že přestal, takže taťka to asi zvládnu. Jinak já jsem co se týče kojení, tak kojím plně na požádání, když si malá řekne a tak nějak jde nám to, si myslím, docela obstojně. Nevím, co víc bych tomu měla říct. Jo, jenom to jsem psala právě i ve článku, že spousta lidí se mě ptá na dudlík. Já dudlík nedávám, nepoužívám ho, protože jsem byla svědkem toho, že miminko, jakmile dostalo dudlík, tak začalo odmítat prso. A já tím, že si toho svýho kojení neskutečně vážím, tak to nechci jako riskovat. I když samozřejmě každý miminko je jiný a některý to třeba neřeší, co má zrovna v té puse, tak já to prostě nechci riskovat a ten dudlík nedávám. A myslím si i, že když to miminko takhle malý prostě začne brečet, tak se mu prostě něco nelíbí. A ta máma, nebo jakoby... Já to nechci, aby to vyznělo, že jakoby odsuzuju někoho, kdo používá dudlík. Vůbec ne, jako já jsem ho taky chtěla používat, ale prostě teď to vidím trošičku jinak a když to dítě pláče, tak si myslím, že si vyžaduje prostě přítomnost té maminky. Takže to nechci to dítě jakoby tady v tom šídit. Tak doufám, že to nevyznělo jakoby nějakým způsobem blbě, ale prostě já ten dudlík používat nechci a nemám to teda úplně jakože definitivní, ale já tady snad nějaký dudlíky mám, ale nechci ho prostě dávat, tečka. Takže v tomhle videu jsem vlastně chtěla mluvit o tom, jaký to bylo na 6. nedělí v rakovníku a tak se... Takže vlastně, když jsme skončili na porodním sále, tak já jsem po svých došla teda na 6. nedělí, byla jsem úplně v pohodě, jakoby nic mi v uvozovkách nebylo, takže jsem došla po svých, no a tam mi klasické sestřičky přišly říct co a jak s miminkem, ptali se mě prostě, jestli chci s něčím pomoct nebo tak, jestli chci koupat a tak. Dneska první sestřička mi tam říkala, že kojení po 2 až 3 hodinách a že jakoby budit miminko, ale zase nedávat moc často, což jsem jakoby v tomhle byla v uvozovkách pro ně trošku asi zlobivá, já jsem se to dělala po svým, já jsem prostě malý dávala, tak jak si řekla ona, někdy jsem mě měla na prsu 6x za hodinu a jindy prostě mi 4 hodiny spinkala, ale tím, že ona přibírala a prospívala, tak jsem jakoby evidentně jakoby to fungovalo, takže jsem to... Tak ten den vždycky probíhal tak, že ráno byla vizita jakoby na mě, přišli mě zkontrolovat, pak přišli, byla vizita na miminko, že malou kontrolovali, pak byla večer ještě vizita na malou, že ji ještě kontrolovali a jinak, když nepočítám to, že mi tam nosili jídlo, tak jestli se mě přišli třeba 3x, 2x zeptat, jestli něco nepotřebuju, což jsem já byla strašně ráda, protože já jsem si toho 6. neděli trošku bála, že tam nebudu mít takový ten svůj klid, i když jsem byla na nadstandardu, tak jsem se bála toho, že mi tam fakt budou každou hodinu líst a prostě chtěla jsem mít tady v tom klídek a tohle se mi fakt vyplnilo. Jinak já jsem v rakovníku ležela přes svátky, nebo respektive pouštili nás 25. prosince, což znamená, že na Štědrý den jsem byla v nemocnici.
ale tím, že jsem byla na tom nadstandardu zavřená a kdyby vlastně neběžely v televizi ty pohádky, tak ani nevím, že ten Štědrý den je. Já jsem tím, jak jsem ještě měla malou u sebe, tak to bylo takový, jakože ty Vánoce letos šly úplně mimo mě, ač třeba jsme si udělali Štědrý večer, jakoby o den později, ale prostě tyhle Vánoce. Jinak, co se týče 6. nedělí, tak musím to fakt neskutečně vypíchnout, protože všichni do jednoho tam byli na mě milí. Jako nikdo, jo, jedna sestřička, tak tam měla takovou průpovídku, že protože já jsem malou měla furt u sebe v posteli, tím, že já jsem jí kojila dost jako často, tak jako by jsem jí měla u sebe v posteli. A tak měla takovou průpovídku, že aby jsme si ty mimi nabrali nejradši i do sprchy. No tak jako, Ježíš Mariano, tak je to moje dítě a prostě chci být s ním v kontaktu a ne ho mít tam vedle sebe odloženýho v postýlce celý den. Prostě jako, tohle jsem úplně nepochopila, ale ta paní sestřička byla takový starší ročník, takže oni to určitě měli jakoby trošku jinak než my, takže zase chápu asi i ten její pohled, ale prostě tak. Takže rakovnická porodnice za mě úplně super top. Nadstandard tam stojí tisícovku na den. A když chcete, můžete si připlatit a může tam s váma spát i partner, čehož my jsme nevyužili, ale jakoby ta možnost tady je. No a jinak jakoby nevím, co víc jakoby říct. No, sprcha, záchod, normálně na pokoji, klasika, ale za mě prostě rakovnická porodnice od A až do Z. Fakt jakoby top a doufám, že až tam pojedu rodit třeba druhý miminko, že to bude to samý a že ten zážitek budu mít takovýhle. Já jsem zase udělala takový krátký sestřih toho, jak jsme se s Eliškou tenhle týden měli. Jinak ještě jsme byli teda na newborn focení ve Fotopromě, který byl úplně super. Malá tam krásně spinkala až teda na poslední záběry, kdy jsme si chtěli udělat společnou fotku. Tak nás tam všechny pokadila, počurala a začala brečet. Takže to bylo takový, že už jsme to málem vzdali, ale máme asi pár záběrů, takže něco z toho vybereme. A to focení bylo taky super. Tak se pojďte podívat. Všechno. Ono se toho zatím moc nic neděje, protože malá jenom se kojí a spinká a to je tak nějak všechno. Jakoby bdí už čím dál víc, jakoby delší a delší dobu den ode dne, ale furt to není nic jakoby hroznýho a já, co je teda blbý, že ty miminka takhle malinký se nedají úplně nějak moc zabavit, no, takže to, ale jinak jakoby jde nám to dobře, si myslím, a já se těším na ty další týdny, začne to být zajímavý a zajímavý. Tak se mějte krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!